Ahoj a vítejte u dalšího dílu novinkového infobloku. Dnes se podíváme na nového Batmana i Sonika, na novinky z digitálních deskovek a také na oznámení českých vydavatelů. Nezapomeňte podpořit infoblok lajkem, ale hlavně si tento díl užijte. Sponzorem tohoto videa je můj oblíbený e-shop imago.cz, na kterém najdete mimo jiné spoustu deskových her, a to jak ověřené pecky, tak i horké novinky od českých i zahraničních vydavatelů. Odkaz vám dám do popisku a já moc krát děkuji Imagu za podporu. Duna je v posledních letech opravdový fenomén, a to nejen na filmových plátnech, ale také v deskoherním světě. K titulu Duna Imperium máme hned několik rozšíření a brzy se dočkáme i přepracované verze s dodatkem Uprising. A tak původní vydavatel stolní verze Direwolf přidává další produkt. Ne nadarmo má totiž tento vydavatel v názvu slovo Digital, které odkazuje na jejich převádění deskovek do videoherní podoby. Světlo světa tak spatřila videoherní adaptace hry Duna Imperium, kterou si můžete v předběžném přístupu zahrát na Steamu. Nebude chybět hraní proti umělé inteligenci i proti reálným hráčům a předpřipravené výzvy. Hru si můžete pořídit za zhruba 550 korun a již nyní se jedná o plnohodnotnou verzi. Direwolf bude během následujícího čtvrtletí ladit umělou inteligenci a připravovat hru na cross-platform hraní. To tedy znamená, že se tohoto titulu dočkáme i na dalších operačních systémech. Tlama vydá v češtině posledního vítěze populární ankety Spiel des Jahres. Ano, řeč je tu o rodinné deskovce Dorf Romantik, ve které bude vaším cílem stavět společnými silami svůj svět a plnit různé výzvy. Po dohrání každé partie se vám v rámci Legacy kampaně otevřou další herní komponenty, které určitým způsobem mění pravidla nebo taktiku vašich dalších partií. Tuhle hru jsme tu měli již několikrát, ale pokud ani tak nevíte, o čem je řeč, mrkněte na představovací video, které jsem před pár měsíci na Dorf Romantik vydal. Odkaz vyjede v liště v pravém horním rohu. V následujícím roce vyjde na Netflixu animovaný seriál podle karetky Výbušná koťátka. Tuhle zprávu už tu nějakou dobu máme, ale v uplynulém týdnu se nám konečně představil teaser, který naznačuje, jakým směrem se bude seriál ubírat. Stejně jako karetní předloha, i seriál bude zřejmě ve spoustě věcech nekorektní. Příběh tohoto díla se bude točit kolem dobra a zla, kdy Bůh i ďábel byli vysláni na zemi v podobě domácích kočiček. No uvidíme, jaké to celé nakonec bude, ale musím říct, že se celkem těším. A jedna perlička na závěr. Seriál vzešel z karetní předlohy, aby se následně vytvořila nová verze podle seriálu. Výbušná koťátka Dobro a zlo si tak můžete pořídit i v češtině. Vydavatelství Fox in the Box vydalo dlouho očekávanou deskovku Mind MGMT. Jedná se o hru, jež vychází ze své komiksové předlohy, ve které najdete svět plný zlých i hodných agentů, tajemství a psychické manipulace. No a něco podobného zažijete i v této novince od Lišky. V roli náboráře organizace Mind MGMT budete chodit po městě, rekrutovat nové agenty a hlavně se vyhýbat odpadlým agentům, kteří v Mind MGMT ví jenom zlo. Hra sází na skrytý pohyb a částečně na kooperaci a domlouvání právě odpadlých agentů. Navíc hra pro vás začíná již strhnutím folie z krabice. Na ní i v ní totiž najdete spoustu hesel, které tam ovšem nejsou jen tak, a dokáží vám do hry přidat další bonusový obsah. Ptáte se jak? To se dozvíte až v pravidlech. Mind MGMT nabídne i určitý vývoj hry, kde po každé partii dostane poražená strana možnost otevřít jednu tajnou krabičku, ve které najde další herní doplňky a nějaké ulehčení pro další partie. Zároveň je možné si hru zahrát i v plně kooperativní verzi proti aplikaci, která bude ovládat náboráře z Mind MGMT. Pokud vás tedy tento agentský svět zajímá a máte rádi deskovky se skrytým pohybem a hromadou tajemství, určitě se na tenhle titul mrkněte. Konec konců si můžete pustit video přímo o Mind MGMT, které nedávno vyšlo na deskárně. Odkaz opět vpravo nahoře v liště. 17. listopadu vyšel druhý set do nového TCG Disney Lorcana. Podtitul Rise of the Floodborn si pro nás nachystal spoustu nových keywordů a schopností postav, ale především jejich netradiční zasazení. Některé princezny tak například najdeme v rolích bojovnic místo tradičního vykreslení v objemných robách. Samotný teaser také působí více dospěleji a temněji, což může ukazovat na to, že Ravensburger s Lorcanou určitě nemíří pouze na dětské publikum. Dostupnost v České republice opět bude záviset na šikovnosti obchodů, protože oficiální distribuce by měla být do našich končin až v následujícím roce.
Days of Wonder lákají na novou digitální verzi deskovky jízdenky Prosím, kterou najdete na Steamu. Nadšení fanoušků ovšem není takové, jaké by si tento vydavatel spadající pod skupinu Asmodee přál. Ti si stěžují na pády aplikace, na zdlouhavé animace, na nesprávné počítání bodů či na samotnou cenovku. Ta je oproti původní verzi razantně navýšena, takže místo dřívějších 190 korun si nyní připravte zhruba 340. Nutné je ovšem podotknout, že za tyto peníze dostanete americkou i evropskou mapu a také adaptivní umělou inteligenci, která bude zahrávat své tahy podle vašeho umu a dříve zahraných partií. Pokud jste v původní verzi vlastnili nějaká DLCčka, v této nové verzi si je budete muset koupit znovu. A pokud si říkáte, že je vám tahle verze ukradená, že si vystačíte s tou původní, tak smůla. Days of Wonder totiž příští rok vypnou servery pro online hraní u starší verze, takže pokud tuto starší verzi vlastníte, budete si moci zahrát pouze offline. V lednu roku 2024 vyjde nová deskovka s oblíbeným modrým ježkem. Americké studio KISS Entertainment totiž vydá deskovku Sonic Roll, jež bude odkazovat na původní videohry Sonica a jeho kamarádů. Jednat by se mělo o semi-kooperativní titul pro 1-4 hráče, ve kterém budete pomocí kostek a speciálních dovedností postav překonávat různé levely, sbírat zlaté kroužky, bojovat s nepřáteli a hledat mocné smaragdy chaosu. Vaším úhlavním nepřítelem bude pochopitelně Eggman a vy si budete moci zahrát za Sonica, Tailse, Knucklese nebo Amy. O samotné hře to zatím víme velice málo, ale díky spolupráci KISSu a samotné Segi bychom se snad mohli dočkat zajímavého převedení původní videohry na deskoherní stoly. Smutnou zprávou ovšem je, že Sonic Roll vyjde nejspíše zatím pouze v Americe a těžko říci, zda se do Evropy vůbec dostane. Budeme si tak muset počkat do ledna následujícího roku nebo na další informace od KISS Entertainment. Tlama vydá za pár týdnů deskovku Monumenty věků. V té se vžijete do rolí architektů, kteří jsou pověřeni vládci starověkých říší ke stavbě toho nejpamátnějšího města, jaké kdy spatřilo světlo světa. Ve svém kole tak budete díky penězům stavět různé budovy, jež zvýší vaši ekonomickou soběstačnost a přinesou vám tak zdroje potřebné pro další stavbu budov nebo samotných monumentů. Ty budou chloubou vašeho města. Jednu partii odehrajete zhruba za hodinku a Monumenty věků si budete moci užít v solu nebo až v pěti lidech. Get ready to experience an exciting new vision for single-player board gaming. Blackfire vydal deskovku Batman Návrat temného rytíře. Jedná se o solové dobrodružství postavené na komiksech s tímto populárním netopířím hrdinou. Těšit se tak můžete na známé tváře, jako jsou Two-Face, Joker nebo třeba Superman. Hru budete moci hrát po jednotlivých misích nebo si užít celou epickou kampaň. Samozřejmě, na vše nebudete úplně sami. K ruce vám budou staří známí, jako jsou Robin nebo komisař Gordon. Na tohle epické dobrodružství se během následujících týdnů podíváme i v samostatném videu. Tak a je tu konec, nezapomeňte se připojit na Discord deskárny, hodit like na tohle video a napsat mi, co vás nejvíce zaujalo. Díky, že se díváte a já se budu těšit zase příště. Ahoj!